Ahoj, já jsem Miky Škoda z Mobilis Institute a spolu s platformou hereforhr.cz, která propojuje HR profesionály a pomáhá jim skrze tipy pro každodenní práci, jsme pro vás připravili speciální první bezplatný webinář 4. února, který bude o tom, jak AI může posunout v práci i vás. Přes 9 let se věnuju vzdělávání a spolu s tím pomáhám HRistům zefektivňovat jejich práci a zavádět firemní inovace. Posledních několik let se spolu s Mobilis Institute věnujeme umělé inteligenci, gamifikaci firemního vzdělávání a hlavně adaptabilitě zaměstnanců a firmy jako celku. Možná i vy přemýšlíte, jak zrychlit rutinní procesy, jak dobře vzdělávat zaměstnance v souladu s firmní strategií, jak je aktivizovat a jak propojovat generace mezi sebou spolu s technologickou gramotností. No a přesně proto jsme pro vás tenhle webinář připravili. 4. února vám prakticky na konkrétních příkladech ukážu, jak i vy můžete hned teď začít využívat AI ve své každodenní práci i v plánování dlouhodobé strategie. Nebudeme ale dlouho zůstávat u teorie, jde mi o to ukázat vám co nejvíc praktických tipů, jak AI můžete využívat a taky vzhledem k tomu, že to v každé firmě máte trošičku jinak, mít dostatek prostoru pro vaše dotazy a individuální případy. Připojďte se ke mně 4. února od 19 hodin a přijďte si pro minimálně 3 tipy, jak hned další den začít implementovat AI do své práce. Bude to první bezplatný Here webinář, já se na vás budu těšit a koukejte hnedka teďka zabrat místo na www.hereforhr.cz/webinář. Těším se na vás.